Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Ahoj kamarádi, já vás vítám po dlouhé době u nového videa. Možná už teď z pohledu poznáváte, že nesedím na své motorce. A je to, jak jsem říkal, bohužel. Moje motorka, pokud chcete to vědět, tak je pořád v servisu už přes měsíc. Je to tím, že fakt mi odešla spojka a ještě se tam začalo cvakat ložisko rotoru. Já jsem sice vyměnil rotor, ale nevyměnil jsem ložiska, což byla docela zásadní chyba. A tak to muselo zpátky do servisu. A jelikož nás čeká zahájení sezóny a já vím, že se to nestíhá opravit, tak jsem si tady v Pardubicích v Bártu půjčil tuhle krásku, o které si dneska řekneme víc, protože to video dnešní bude ze 2 dnů. Původně jsem měl mít Aprilia Tuono 660, ale bohužel přišel jsem a zjistil jsem, i když to bylo rezervovaný, že někdo měl přede mnou tu motorku a jezdil jenom rovně. Takže řekněme, na prostředku gumy byla světá ploška jako hovado, kde skoro nebyl žádný vzorek. Tak jsem na rovinu řekl, že tu motorku nechci s těma gumama. Naštěstí se prosadilo náš zákazník, náš pán. Tak mě přímo dali motorku, která na půjčení není. A dostal jsem RS 660, řekněme vesměs základ je stejný, jen motor je možná naladěný na větší výkon u vrchu. A hlavně bude lepší podvozek. A co mi bylo prozrazený, tak Tuono nemá oboustranný quickshifter, za co tohle jo. Normálně v nabídce na půjčení tahle motorka není. A díky tomu, že tam byly ty gumisety, jak jsem řekněme si pomohl k lepší motorce na půjčení. Ten podvozek je docela tvrdý, ale myslím si, že by to mohlo být zábavný. První pocit, který na rozdíl od Tuona mám, tak je, že mi přijde, že sedím daleko víc na nádrž a na řídítka mám víc váhy. Takže pro 2 úplně asi ne ideální motorka, to ani ale Tuono, protože jsem koukal, že to zadní sedátko pro spolujezdce je spíš taková nouzovka. Ale jinak celkem sluší a příjemná motorka. Zatím neřeknu moc pocitů, protože jedu tady kousek od Bártu po Pardubicích ještě. A co jsem spozoroval jako velký problém, tak jsou zrcátka, protože já v nich nevidím lauter nic. Může si ma hejbat jak chci a vidím tam sotva lokty a vidím jinak. Auto za sebou vůbec nevidím. Nechal jsem si ten režim Dynamic, který mi byl jako doporučený, že když už mám nějaké zkušenosti, že to není taková divočina, abych to zahodil. Že když dám režim deště, který se přepíná tady knoflíkem pod startováním, tak ten je hodně utlumený.
Já si myslím, když to pociťuji, jak to jede, že i na mokru bych zvládl jet v pohodě na ten dynamik. Já jsem vlastně vyrůstám na motorkách bez elektroniky, čili já jsem zvyklý si to dávkovat všechno heftem. A tím pádem já nepotřebuju nějakou elektroniku, aby mi do toho kecala. Bohužel jsme se nedomluvili na spolupráci, takže vlastně půjčení motorky jsem musel normálně zaplatit jak kauci vratnou, tak půjčení motorky a na víkend, přátelé, to je za tu nějaká, co jsem platil, tak to bylo nějaký 4800 na víkend, čili si to půjčíte v pátek po 12. hodině a do pondělí do 12 hodin to musíte zase vrátit. Původně jsem měl mít MT10 modelový rok 2022, ale bohužel motorka jim už přišla, ale není zajetá, tudíž mi to nechtěli půjčit. Nebo to ani nesmějí. Ale už se s tím začínám docela zžívat. A je ta motorka fakt příjemná. Musím si trochu na to zvyknout, no. Ale já si myslím, že si to půjčil na správný víkend, že tomu trochu zastupíme. Hodně na tom teda fouká. A teda musím pochválit brzdy, protože to je nádhera, ty brzdy. To musím říct, že FZ1 proti tomu jako brzdí taky sluše, ale tohle jak je lehoučky, tak to brzdí úplně jinak, ale úplně jinak. Je znát, že tam je ten dvouválcový zátah od spoda, ale že na to, že to je dvouválec, tak to naladili ten výkon hodně nahoru. Čili když chcete jet, tak to musíte točit. Teď to chytá se za 8000. Já nejsem zvyklý tady na ty knoflíky, jak se nezlobte. Má to, koukám, i tempomat. Což možná si párkrát vyzkouším, až přede mnou přes vesnici nebo auto. Vůbec bych se toho nebál. To třeba v 35 kW koupit zavřený, protože se to dá stáhnout, tahle motorka. Čili na to můžete jezdit od 18 let. A na od 18 let jako je jasný, že to bude trochu přivřený. Ale i tak je to příjemný. A je to docela vysoký, musím říct. Já mám 175 cm. A musím říct, že mám jen tak co došáhnout. Mám to skoro na špičky, jako.
To sazení dolů chvilkama docela jsou kopance, ale jde to. A jsem rád, že mi na to dali gumy kloudný, protože na tom jsou Pirelli Diablo Corsa. Kamarádi, máme tady další den, nevrce. A dneska jedeme teda ve dvou na výlet. Nakonec se nám umoudřilo počasí. A tak jsme vyrazili trochu to protáhnout na Červenohorský sedlo. A uvidíme, no. Já si to pak zkusím párkrát projet sám, abych toho mohl trochu projet rychlejc a vyzkoušet to. A našel jsem další věc, co mi trošku vadí na té motorce, ale je to asi jen od zlozvyku. Tady je tlačítko na dálkový světla. K sobě se problikává, když se cvakne od sebe tím knoflikem, tak se rozsvítěj. A já třeba takhle šáhnu po spojce dvouma prstama, zavadím o to tlačítko. A jak o něj zavadím, tak si rozsvítím dálkový. Jinak jako lidi nehledám nějaký chyby na té motorce. A musím říct, že se mi strašně líbí, ale líbí se mi snad i víc než MTčka. Protože mému stylu mě to dost sedí, ta motorka. Co jsem zjistil, tak když člověk jede na dvojku, tak ten tempomat zapnout nejde. Musí jet minimálně na trojku. Takže když se přede mnou pojede nějaký strejda, já nevím, tachometrový 40 přes vesnici, tak já si ten tempomat nedám. Musím jet fakt těch 50 aspoň, abych si dal trojku. Mohlo by to možná vzal i 4, když jedu takhle těch 60. A zase to nechci potáčet ten motor. Jen jak to tam vypadá. Já tady mám zrcadlo. Já jsem koukal do zrcadla, takže dobrý. Já si dám tempomat, ať můžu v klidu mluvit. Stáhneme to trochu, tam jsou policajti. Podle Waze. A tohle je věc, ten tempomat lidí, který jsem sám nevěřil, že bych využíval až tolik. U té motorky je to fakt super věc, protože člověk si odlehčí hrozně té ruce a je to hrozně příjemný. Další quick shifter. Dolů to tolik nevyužívám, ale nahoru, když člověk předjíždí, jak bam, bam, bam. To je paráda, jako je to hodně návykový. A i ten podvozek je teda tuší tady u toho, říkám, je to jako RSO, má to řídítka, že jo, přidělaný na vidlích a je to jako sportovně braný proti tuonu, jako sportovnější verze, to RSO. Ale mě možná zkusím do budoucna vyzkoušet i toho tuňáka, abych dokázal to porovnat. Osobně mě to docela vyhovuje, akorát, že je víc člověk na těch rukách. A pro dva je to menší ta motorka, jako dá se to vydržet, ale spolujezdec Baťužek říká, že za zadkem nemá takovýto místo, aby měl nějakou jistotu, že když trochu sklouzne, takže tam má furt sedačku a ještě třeba kus plastu. Tady prostě vlastně má to ukončení s huženým sedátkem. A to říká, že je taková nejistota, když prostě za to rafnu a chci jet. Musím říct, hele policajti, nazdar, že jinak i ten výkon mě dostačuje, těch 74 kW fakt na silnici bohatě stačí, to jede, to s tím se dá jet takový kalup. A jak ta motorka je lehká, tak je strašně ovladatelná. Těch 50 kg u té motorky nebo 45 je strašně znát. Aha. Motokáry nějaký, no.
koloběžky je možná táhnout do kopce. Nebo na kole, no. A fakt jako je to strašně ovladatelný. Já jsem zvyklý nějak najíždět do té zatáčky s MZ1 a najednou mně přijde, že prostě jedu pomalu do té zatáčky, že to snaží daleko víc ta motorka. A je to tou váhou, hrozně lehce se to překlápí, rychle. Líbí se mi to, moc se mi to líbí, ale se mi těžko vracet, ta motorka. Hrozně jsem si na ní zvyk a rychle, trvalo mi to, já nevím, 10 kilometrů, než jsem si to trochu ošahal, zvykl si na ty knoflíky, jo, jak se to nastavuje. Předtím jsem stál v Moravské na semaforech, že dělají asfalt, tak jsem si tady vynuloval nějakou spotřebu, kilometry, abych měl odhad, kolik s tím nalítám. Když už jsem s tím najel, tak o 100 víc minimálně. Ale našel jsem si přepínání, teď je to třeba na automatiku, tak se svítí jen lední proužky. Tady když to přepnu, tak svítí normálně ledkový světla. Je to daný na automatiku, že když se stmí, tak by se měly rozsvítit, ale tady, že budu jezdit třeba teďka v lese, tamhle ještě asi zdovce sníh, bomba, tak si to radši rozsvítím sám, ať jsem víc vidět. Vzadu teda, když vepředu svítí ty denní proužky, tak vzadu je ledkový světlo, který svítí taky, i s těma denníma proužkama. Takže řekněme, že jste vidět i zezadu, když jedete na to denní svícení jenom. Což si myslím, že je fajn. A ono to denní svícení je docela veliký a hezky svítí, takže za běžného provozu si myslím, že to dostačuje, když je hezky. Jedeme na tom 2, tak to vezmu teďka pomalejc. A strašně krásně to brzdí motorem. Mám ubrat nebo dobrý? Jo, tak jo. To s tebou ještě jedu opatrně. To tady jezdím rychlejc. Tak jo. Aha, tak jo. Jen si víc vysednu. Liška! Liška bystrouška!
A musím říct, že jsem úplně hotový z téhle motorky a moc jsem si to tady užil. Aha. Protože tahle motorka, to je... Já mluvím do videa, nemil mi do toho. A já jsem si úplně hotový, abych ji nejradši měl doma. Ale měl. A buď ticho, já točím video, nech mě bejt. Ale je to motorka převážně pro jednoho, jak říkáme, pro dva to moc není. Když se člověk chce svíst, tak to je fakt motorka spíš pro jednoho, ale ten výkon, ty vogo, to bohatě dostačuje. Já jsem tady lítal a jako bohatě mě ten výkon stačil. Dokážu říct, že jsem z toho víc zničený, jak když tady jezdím s FZ1. Ale je možná, že jsem trochu mimo formu, no trochu, hodně mimo formu. A dal jsem si kolínko asi 3krát, jen takový šolíchačkový. Ale bylo to příjemný. Dát si kolínko. Uhu. Já nepotřebuju ty řídítka. Na co? No to jede. Já nehybím, myslím. Cože? Jo, ty se kocháš, no tak to jo. Když jsi se asi kochal, že jo, pane doktore? Lidi, jestli chcete nějakou motorku, tak si myslím, jestli chcete super sport, řekněme do 300 000 nějaký, tak tohle je za mě rozhodně úžasná motorka. Takže lidi, za mě jsem fakt z té motorky hotovej. Jak někdo říká, že 70 kW je málo, tak tady je důkaz toho, že jestli a 70 kW na senci se dá strašně blbnout. Ach jo, zase červená. Hele, chápeš to? Ty vole, vidíš to? Bliká červená a oni to projedou, ty vole. To je bezpečnost, ty vole. Takže kamarádi, já jsem zpátky v Šumperku, už se vracíme domů. Nakonec se nám udělalo nádherný počasí. 18 stupňů, tyjo, máme, to je nádhera. Já doufám, že se vám video líbilo, děkuju, že jste ho dokoukali až sem. Podpoříte mě lajkem nebo odběrem, pokud byste chtěli víc takovýchhle videí, že otestuji nějakou motorku, trochu ji protáhnem perka, tak mi to napište třeba do komentu pod videem. Co pak je, Janí? Tak to nebudu držet na dvojce. Jít s tím pekáčem. No a rád se s některýma z vás snad uvidím zítra na zájemní sezony v Police. Takže mi můžete omrknout motorku, třeba v pomezí pokecáme. A mějte se hezky a u dalšího videa. Čau. Zamávej. Čau.